Zdravím lidi, v tomto videu společně zahrajeme Challenge Tower. Jsem tu společně s panem Melounem, jak už si ho pamatuje z předchozích videí. A my jdeme na to dneska, je naším cílem to společně doskákat a pokud to zvládnem, tak to bude prostě dobrý. Můžete promluvit, pane Vincente. Jo, ne, jenom já bych chtěl říct, což máte nebude úplně nejradši. Pokud tohle dohrajeme dneska, tak si můžeme zahrát Tower of Hell. Ale pochybuji, že to reálně dohrajeme. Ano. A potom můžeme natočit někdy z toho stream, z toho TAV. Nebo jak jsi to říkal. No, z Tower of Hell. Ano, No. můžeme z toho někdy potom natočit video, teda stream a mohlo by to být celkem zajímavé, kdyby vás to bavilo, tak řekněte. A já jsem na začátku spavnul. Spadnu. Bomba. No, tak to asi nikdy nedohrajeme. Až to dohrajeme, tak to dohrajeme. Pokud to dneska nedohrajeme a bude to video na hodinu, tak to se s tím můžeme rovnou rozloučit. Reálně. Hej, a obskoky. Dobré. I tohle video nebude mít žádný střihy, takže vlastně Ano. to bude... Ok, já se asi spadnu na stejném místě. Všechno real life, úplně, bez střihu, nic nebude klipnutý. No, tohle není úplně real life, ale ok. Já vím, a tak chápeme se. Příště možná bude stream, pokud budete chtít, tak bude stream. No, budeme úplně. Prosím, Don, prosím, jak chci aspoň 5 korun. Prosím, 5 korun. Zavři spotla. Ještě doslova, kamo, kurňa. Kamo, doslova, ještě ani nemám 500 odběratelů, já se ještě nemůžu skoro dovolit nic. Já mám přesně asi 2 odběratele, nebo kolik. Takže jestli mě chcete podpořit, tak dávajte like a odběr. Díky. Na jakou barvu my jsme to jako hráli předtím a my jsme to, nevím, na jakou barvu jsme to dali, ale reálně jako my jsme to pak chytli, protože ty vole, jako já moc nejsem dobrý v oblíčkách a tohle bylo teda pěkně otravný, ale myslím, že jsme to dali nějak jakože nějakou, myslím na, tady mám několik barev, myslím, že tady má nebo ne, asi tak 8 barev, my jsme to dali tak na 3., na 4. A nic moc prostě. No. Já spadl! Kámo, já spadl skoro úplně na začátku. Hej, kámo, proč když jsme se to napojili, tak to nebyl skoro ani jeden člověk a teď už je to x lidí. 2, 4, 6 lidí. No kámo, Nepočítám nás samozřejmě. Jinak dohromady je nás 8, ale nepočítám nás. Kámo, já prostě spadl. I kámo, tohle nedohraju nikdy. Však, kámo, to už ten název ti říká Challenge Tower. Tak jo, ale vole, to není nic oproti Tower of Hell. Nic. Vůbec nic. Tohle kámo úplně, kámo tohle, jak, kámo sní střešej. Kámo. S peckou. Ale Tower of Hell je kámo jak sníz podělanýho slona za hodinu. Dělej. A jestli vám takové videa líbí, tak určitě dávajte like a odběr a díky. Já se leknul. Já jsem na tom neviditelném propadacím tou blbostí. Jo, já vím o čem. Kámo, to bylo nejvíc. I ty jsi to úplně... Žlutá, zelená, to už si pamatuju z minula, sice jsme to bohužel netočili, ale to se stává. Protože my jsme se skoro nikam nedostali a už jsme to kvitli. Počkej veličku. Okay. Au! Já si myslím, že to neubírá, to neubrá z začátku vůbec nic. Komu? Kámo, já se zmalem spadl. Tak spadni. Ne. Nespadl jsem naštěstí úplně dolů, ale kámo, třeba ztratil jsem půlku. Kámo, já zase spadl taky. Kde ty jsi? Já jsem na tom... Ty jsi až tak dole? Ne. Na jaké jsi barvě? Já jsem nad tebou. O 2 třeba, o 1 barvu, o 2. Počkáš na mě? Uvidím kde. Já se budu to snažit dát rychle. Tak se snažím.
Tak, tu. Hej, počkáš Hello. na mě, please. Ano. Ano, pane mistře. Ne, to je tohle. Já jsem tady. Ne. To je kde tady? No, tady. No ty to nevíš, kde jsem, ale... Jo, Tady ta... jsem už- Jo, já tě vidím, já tě vidím. Dobré. Už jsem to dal, už jsem to dal. Oh, můj. Kamu, já jsem imbecil! Ale naštěstí jsem spadl na zelenou tutu, takže dobré. Na zelenou? Ty jsi kde, prosím? Kamu, můžeš na mě počkat? Jo, však já čekám. A ne, pravděpodobně. Já jen dokončím jednu věc, protože už se u ní trápím extrémně dlouho. Až ji udělám, tak na tebe počkám, protože já vím, že potom ty to zvládneš a na mě čekat ne... ne, to jsem posral! Kde jsi? To neví. Kamu. Kamu, já furt padám, prostě tam je jedna neviditelná bariéra a já na ní furt padám. Ok, tak já počkám teďka na tebe. Nemusíš běž, já tě dojdu. Ne, já to reálně počkám. Ne! Já spadl ještě méně, já ještě spadl víc jak ty. Počkáš na mě? Jo, já tě vidím. Kamu, já spadl. Tyky čáka. Ok, tak my tady hodně spadáme. Kam tak doslova je to challenge tower, ty si myslíš, že to dokážeš na první pokus? Kamu, já vím, ale prostě ty vole. Já jsem nehrál nikdy těžší tower. Jako nehrál jsem nikdy tower of hell, takže já to nemám jako na porovnání. Ale protože je to extrémně těžké. A klidně napište do komentářů, co můžeme jako pokračování videí, jako psát další videa a hry. Nám klidně doporučte, jako my si to zahrajeme s panem Vincentem Melounem. Vidí něco jiného než nějaké kámo bomb hry a tower hry. Ano, Něco přesně. kámo třeba farm hry, jakože tam Ano, farmíš, něco nějaké prostě. tajkuny. No, tak tajkuny úplně ne, jako jo, tak můžete, to všechno úplně. Úplně všechno, Jde co mi to zjistíte. vůbec slyšet, protože já jsem se dívala na to předtím videa a kámo, jak mě tam vůbec nešlo slyšet. Neboj, vytunil jsem to, takže teď bychom se měli slyšet. No doufám, kámo, já nechci se na to podívat a pak, že... Úplně video k ničemu. Ne. Kámo, kam jsi spadl? Kamu, já jsem to měl a já jsem tam špatně, já jsem spadl ještě níž jak ty, já jsem tě viděl totiž. Kámo, kde jsi? Ježiš, počkej, kde jsi? Já jsem skoro úplně dole. To nemyslíš, ba... Kámo, cože, ty jsi tam? Jo, já se vždycky dostanu skoro nahoru a potom, jak nějaká karma, mě Ježiš. prostě dostane na dolu. Kámo, tak to máš před sebou ještě. Ty vole. Já se tam zkusím. Už mám dostat. pomalu nervíky. Kámo, No, já taky spadl, já jsem myslím, jo, čau. pod tebou. Já jsem za tebou. Kde jsi? Já jsem vedle tebe a já za tebou. Kámo, víš co, tam byl takový blok, jak kdyby, že jo, ten, který mě ubírá, taková kostka a já myslím, že na to můžu skočit. A já to skočil, kámo, já jsem se propadl. Jo, čau. Kámo, počkej. Jo. Dobrá. Okay. Tady. Kam Ježiši. tyhle miniaturní obskoky? Fakt rád nemám. Já si myslím, že to propadlo. Au, no tak, Ježiši, no tak ty. Je dobré. Kamo, to video už má 9 minut a my jsme za tu dobu skoro úplně dole. Kamo, jako, Co? jestli to dneska dohraju, tak to je ještě na, ne, Ne, já se co seknu. ty? Ne, drž. Ne, kámo. Pane bože, ne. Kámo, mi to, hej, víš co, já na tebe už nečekám. Víš proč, já si to pokusím dohrát. Tak když to dohraješ ty, tak aspoň to beru jako úspěch. No jo. Kámo, teď bych spal úplně na nejblbějším místě. Ale jako hodinové video. Ne, já to spadnu na tom stejném místě. Kamo, úplně drtím tu klávesnici, úplně. Už jsem skoro u toho, kde jsem spadl. Prostě jsem nevěděl, že tam se... Jo, už jsem tady.
Takže to musím přeskočit. Jumpo! Pane bože, já mám spát. Gapa brusky. Počkej, co je to za barvy? Jaká je to barva? Žlutá a zelená. Žlutá a zelená. Já můžu dát takto klik. Ne, kamo, já jsem úplně imbecil. Kamo, tady už jde vidět, že mám nervy a už to prostě nedávám. Jako dám tomu dneska minimálně. Spíš... Kámo, to nefunguje. Já spadnu. Počkej, tak jakáže to je? Žlutá a zelená. Dobré. Dám tomu... Kamo, dám tomu dneska maximálně... Za tady ty barvy jsem se nedostal nikdy. Reálně. Okay. Tak jako... Kámo! No? Co to bylo? Já jsem mohl spát, já nevěděl vůbec, co jsem stál. Kamo, jestli znova spadnu, dobré. Au, Teď to už. dáme. Ne, proč? Kámo, proč to padalo? To reálně, já jsem přes to proskočil. Ono to... What? Ono to prostě bylo normálně, že na to mělo jít skočit, ale prostě... What? Kámo, kde jsi? Já jsem úplně dole. Pane bože, my to nikdy nedohráme. Něco funguje. To je parádní. Já jdu zase... Omlouvám se za potíž, já jsem musel slunit. Mám nějaké problémy. A to nevadí, to počká. Dělej! Dobré. Teď jsem zase tady, tak to... Kamo, já už... Ne. Hej, má někdo porážky na uklidnění? Proč to najednou zašlo? Kamo, já nevím, jak to funguje, on to někdy... Okay, musím se... Já tam na tebe pak počkám, já nevím, jak tam funguje. Kamo, já si myslím, že čekat nemusíš, protože mě to potrvá ještě Kamo, 1000 já let. vůbec nevím, že co tam mám dělat. No. Takže já tam musím na tebe počkat. Ale ty to víš. Kurňajs! Kamo, takže maximálně to dneska bude mít to video půl hodiny. Kamo, jak jsem to ale předtím proskočil, že jsem spadl? Vincent Melou, neslyšíš mě, že to dneska bude mít maximálně jen půl hodiny, je ti to jasný? Kamo, co je ten napsané čínsky, já vůbec nevím. A je ti jasný, že to dneska bude mít jen půl hodiny? Kamo, my to nedohrajeme. Jo, ale když to nedohrám, tak bude to mít pokračování. Je to jako fakt hodinové video. Moc nechci točit teda, jako hodinu trpět. To se fakt nechce. Kurňa. Tak. Jako můžeme to někdy dohrát, no. Jako můžeme, ale klidně to má i 10 dílů. Proč jsi přeskočila mě to je jak předtím, já jsem skoro na začátku, protože kámo, já zase jak předtím, prostě já to proskočil. Já nevím, jak to s vámi funguje. Jdu, máma, jo. Teď jsem to úplně čekal. Já vůbec nemám. Takže ty Já? spadnu! A kde jsi ty? Já jsem teďka o trošičku spadnu, ale naštěstí jen o trošlinku. Na jaké jsi barvě? Je takové... Kamo, ty barvy jsou tady Jo, kamo, ty... Jo, hned na tebou jsem, na tebou. Podívej se na sebe, nad sebe. Ok, jo. Ok, chápu. Já jsem byl, kámo, už skoro u té další barvy. A nevím teďka, jak to bylo. Ale reálně, kámo, my to nedohrám. Kamo, to má klidně i... Jestli se teďka teda nestane zázrak. No. Kámo, doufám, že to... Kámo, haj to má klidně... Jako, nevím, třeba 20 dílů po půl hodinách, jako, ale zase nevím, jestli by to díl taky bavilo. Já se spadl. Oh můj bože. Okay. Já už to fakt. Ok, já už mám úplně spocené ruce. Kámo, já už to mám celou dobu a ty hraješ na tabletu a já doslova hraju na počítači.
To někdo slyší ty ASMR zvuky. Tak jako vole, já mám, no jakože... Hej, kamo, já vám Já klidně jako... vydám short Ty nemáš? o tom. ASMR moje klávesnice. Reálně, kamo... Já nevím, ale já nikdy jako... Že jsi jako hrál... Ona! Dobré. Umíš hrát na mobilu? Ne, kamo, mobil pro mě je zlo. Tablet, cokoliv. Tablet je ještě horší než telefon. Jako na hraní, jinak radši mám Ne, telefon. mě přijde právě na hraní bude to, protože to má... Jako já už na to mám jako... Mně to přijde jako na hraní, mě to přijde lepší. Já nevím, kamo, mně přijde, já úplně musím rozstavovat prsty, já na to Jako nejsem zvyklý. počítač je nejlepší, ale jako mně přijde, že telefon je horší. A vím, co je nejhorší, kámo. No. Konzole. Bez tak. Nebo já jsem jako nehraju na konzoli, ale mě zajímá to. Jaké je to na konzoli. Kamu já malem zem, no tak já už jsem skoro. Kamo, jak by si Já zemřel mám tak tady v málo tom hře. hátek. Já tě vidím, já tě vidím. Kde jsi? Podívej se na sebe. Jak nade mě, kde jsi? Nahoře, úplně nahoru. Ne, furt. Kde? Že tam jsi? Ježiši. Kamo, to jsou ty úplně pidi kostičky. Ne, prosím, dobré, Konečně se dostávám dál. Kamo, já už se těším, až ty kostky, ty pidi dám. Ty to ne, já si myslím, že jsi to přeletěl. No tak to mě chytnul infarkt. Ty krávo. Hej. Ne! Kamo! Jo! Kamo, ale počkej. Hop, hop. Hop, Jo, hop. jo! Dobré. Dal jsem to. Ne, jako celé. Au, aha, no já si myslím, že to je nějaký checkpoint. Teďka když spadnu. Kam to nejde přeskočit? A počkej, můžeš mi prosím tě říct, protože tady pak je věc. Jo, já tě vidím. Hej, počkej, já jsem tady přišel. No stoj! Podívej se doleva. A jo, tady můžu? No jo, stopni na to, neboj se. No. Jo, a tady musím přeskočit. A pak stoj, nechoď. Jdi rovně jako do té kostky, tam vypadá, že to je zeď a to projdeš. Mám skočit, že? Jo. Jo, dík. Bacha, to tě může i vyhodit nebezpečně, to i platí na tom krajíčku. Ty vole. Ona! Kamo, to nejde pomalu Kamo, tak mě se... Ne! Kamo, ne! Podívej se... Jo, nemusíš, dobré. Kamo, vyzkouším moji taktiku kamaráda. Pane bože. Kam to video už má 18 minut, skoro 19. Ne! Ty vole. Pane bože. Tak teď? No tak ty, tak jako, teď jsem hodně spadnu a tam už, co také malé kostičky, úplně takové malé sračičky. Pane bože, kámo, jo, tady, ježišimana. Ty krásu. Já se leknu. Jak to mám přeskočit? A co? Ty obří kostky? No. Kam to jde, ale to musíš fakt jako extrémně natěsno. To není vůbec jako na blízko. Pane bože. Dal jsi to? Jo. Poslední kostka. Jo, mám zemřel. Dobré. Co to je? No super. Ne, to se pokadí. To je úplně tenký. Co je tenký? No kámo, tam ty malé, to bude mít malé. Jo, úplně 5 kostičky, že? No.
No, a počkej, ty už jsi úplně nahoře, ne? No já jsem na začátku, já jsem extrémně spadnul. Úplně na začátku. Ne, tak jako tak středně třeba třetinu mám, jo, ale trošku Jako jsem to pogadil. Třetinu, kde jsi? Já tě vidím, jo. Kamo, už se to extrémně prodlužuje. Já už reálně. Počkej, já teďka musím jít na večeři. Na co? Na večeři. A za jak dlouho se vrátíš? Za 5 minut? No jo, ale kamo, to už bude skoro konec videa. Hej! No, jsem na to sám, tak doufám, že mi držíte palce a bez něj to zvládnu. Fokus. Neběž! Dobré. Tady. Hop. Come on. Točit. Dobré, tady skok. Běž. Ty se leknu, že už jsem zase někde spadnul kvůli mé nepozornosti. Běž. A kamo, já tady musím trpět a kamo, on si jde na večeři. To je nefér. No já ještě spadnu za trest. Ne, dost už. Kamo, už z toho mám nervíky. Ale doufám, že si to video užíváte, máte nějaký popcorn, kolu, něco dobrého, prostě na pití, limonádu, cokoliv a doufám, že si užíváte tohle video, jestli vás baví, tak budu rád a jdu na to. Jako už, to je jedno. Ale prosím, už mě nemučte. Kamo. Plně to nedávám psychicky ani fyzicky. Doufám, že vám nevadí, že můj kamarád na chvilku odešel na veču, víš co. Já tady musím trpět a on žere. Doufám, že má něco dobrého. Jo, sorry, že tak nemluvím, jo. Prostě se soustředím. Dělej. Hop, to přeskočím. Tohle. Kamo, já už, tohle už je moje schválná nepozornost, protože já už si fakt nedal pozor na cokoliv. Tohle. Ty krása. Opla. Tady, skok, hopy, tak. Kámo, I'm back. Kámo, to si snad jako sežral i s talířem, ne? Kámo, no jo. Jak dlouho jsem tady nebyl? Nevím, asi 4 minuty. A ty jsi furt pode mnou. Jo, já jsem několikrát spadnul totiž. Počkej, že ty jsi tu večeři tady donesl do pokoje bez tak? Ne? Ne vůbec, dobře. Ne, vůbec ne. A co máš dobrého? Stripsy. A co k tomu? Ale zle, to jsou mražená. Aj, a co k tomu? No, hranolky. No, já jsem úplně na začátku. Ta hra už je tak No? Hej, kamo. Jsem úplně na začátku. Tomu reálně, já to seru, to bych si radši... Já spadl ještě. Kámo! To se nestalo. Já už nemůžu. Reálně, jestli ještě jednou spalnu, já to zdávám. Kamo, buď rád, kde jsi, já jsem úplně, ale úplně na začátku. Kámo,
já to chci jednou dohrát, ale to je hrozně těžký. A co kámo dostaneš za to, že když to dohraješ? Absolutně nic. Kámo, Akorát tak... jak by řekla naše paní učitelka, dobrou náladu. Hop, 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 hop. Yes, sir. Už leď někam. Teď speedrun, ale pravděpodobně spadnu a tady jsem úplně zapomněl, že tady je tohle, takže jedu, počkej, wait, aha, to nic. Wait, já za chvilku zem. Okay. Už jsem u těch barevných mostů. OK, teď do semka. Hop. Wap. Ok, máme se zase spadl. Beste. Beste. Dělej. Yes, kámo, už jsem daleko. Já už jsem myslel, že chci říct, že už jsi úplně na konci. No kámo, jak bych se dostal, prosím tě, na konec? Tak kámo, otvíráš šampaň a jdeš slavit. Kámo, víš co, tady je teleport. Kámo, já jsem se dostal na konec. Totálně. To byl kámo pro jednoho člověka a je na to šance 0%. Počkej, ty jsi fakt A na já zase konci? spadl. Já jsem spadl na to stejné místo, co jsem spadl. Teď jsem spadl ještě víc. Tak bomba. Já jsem spadl zase, kámo. Takže ty jsi byl na konci, ale spadnul si. Ty, já spadl ještě víc. No! OK. Tohle už není kámo, já už tu speedrunu reálně. Já tě vidím, ty jsi úplně tu. Úplně skoro na začátku. No, tak. OK, pojď, kámo, speedrun. No jasně, kámo, jsem Kámo, já si myslím, že už oba dva nemáme co ztratit, protože jako já už se vůbec na tu hru ani nesoustředím. Já jsem doslova úplně dole. Kámo, já jsem tam byl taky. Mámo, já už ztrácím na... No a teď jsem jakože znova, okay. Kámo, tak si zavolej psychiatra, on tě uklidní a dá ti prášky na uklidnění. Tohle je mučení. Kámo, ty jsi to vybral, že to chceš. Dole. Já nevěděl, že potom jsou tam tak těžké levely. Tak to jsem měl vědět. Prosím. Jo, konečně jsem aspoň trošku někde dál. Prosím. Kamo, tady se ty pach. Kámo, jak si užíváš svoje stripsíky? Mňam. Kámo, já si myslím, že jsem spíš užíváš víc ty stripsy než tu hru. Ne. Proč tady nevidím na tom, co mám vpravo, nevidím, kde jsem. No to je blbý, já jsem taky to všechno až teď, ale to je takové blbé. Ne. Na jaké jsi teďka? Já jsem takové, kámo, ty barvy jsou skoro všechny stejné. Tak mi řekni na té. Já zase spadl, kámo, já už to sedu. Kámo, za jak dlouho končí video? Kámo, přesně za 25 sekund. OK, tak GG. Za 25 sekund? Bohužel musím ukončit vaše točení. To je 10 lajků a my to dokončíme. Ano. Reálně, bude to být třeba hodinu a půl bez stříhání. Ano, anebo si můžete vybrat, že to bude livestream, a to vypadá reálně. Kámo,
Jo, reálně, kámo. Jestli to bude live stream, tak nevím, jak dlouho to bude dělat. Můžete si vybrat, jestli chcete stream anebo video, je to úplně na vás. Kámo, ale vlastně tohle video nebude mít žádný střih, takže to je... No jo, takže si představ tohle jako stream, akorát jen to vydáme. Kámo, kdo se na to reálně bude dívat, kámo, když to má 30 minut. Jo, kámo, koho by bavilo 30-minutové video. Já si myslím, že ty kam rovnou do popisku, aby jsme nemuseli nutit diváky se na to koukat až do konce, tak tam můžeme napsat, že tohle nedokončíme, to v tomto videu, že jsme tam nedokončili prostě. Nebo to můžeme napsat normálně, kámo, na, jako do prostě videa, kámo, napíšeme tam, hrajeme, challenge tower, bla bla bla. Říkal jsi bez střihu, to asi těžko udělám, když jsi říkal bez střihu. Jo, ale ne. Jo, takhle, jo, už je chápu. Já myslím jako, že jak tam bude prostě třeba napsané hrajeme challenge tower a to, tak tam napíš do závorky nedohráli jsme. Takže nemusíte se, já jsem se spal, nemusíte se dívat úplně na konec. Ne, lidi to budou mít blbý. Oni se to můžou posunout, kámo, a můžou zjistit, že úplně, tak to... Ano a kámo, doslova mám videa bez reklam. To si zjistí sami. Kámo, my to všechno zajímavé říkáme nakonec, vole, že prostě... Ano, přesně kámo, ještě, že to neříkáme na začátku. A když teďka spadnu i klidně o Ne, kámo, metr. máme teďka, jestli ještě, odteď, jestli ještě jednou spadneme, tak kámo, Video končí. ukončíme video. Ale pokračování bude, třeba zítra, ne, někdy, prostě někdy. Jestli budete chtít streama nebo video, je to čistě na vás. A bude to 10 lajků, to je podmínka. Dáte 10 lajků a pak se můžeme rozhodnout. Ne, Ano. kámo, že tam prostě dáte 0 lajků a pak si myslíte, kámo, že budeme točit další to a budeme se tady mučit a vám se to bude, kámo, líbit. Ano. Ne. A budete jako, bude na tom gunit, to Jo. ne, vole. Jo, a chceme pravý Ok. lajky, ne dislajky, díky. Ne, asi. Ne, já už jsem spadnu, dobré, už jsem spadnu, jen jsem si to neuvědomil, takže teďka už to ukončuju, jdu si zlomit všechny nohy. Já ještě jsem nespadl. Dobře, já skáču už dolů, už si jdu končit trápení. Okay. Kam Já asi jsem tím, že mi viděl- nekřeply nožky. Já jsem tě viděl, jak jsi tam tak spadl. Já jsem nespadnu, já jsem sám už se skočil. Teďka je to na tobě. Až spadneš, tak spadneš. Tomu teď bych to dokončila úplně. Jo, já tě vidím, to je podle mě on tady. Možná. Já tě možná vidím. No tak teď se smalutí. Jo, já jsem to viděl. No, tak tady. Ok, tak čau asi, protože no. Pokračování bude příště a tohle je pro dnešek vše. Doufám, že se vám video líbilo. Dávejte like a odběr a zatím čus. Čau.